Facem. Tady policie, jménem zákona opustu krytého požiju psa! Revír. Náhodku teďka. Ano. Ano. Jasně. Si pozor. Policie, je to akorát, co neděláte? Stůjte! Prdo! Běžte! Klazi! Pojď! Klazi! Tak, tak. To udělám jako hodně, že pořád všichni říkají běžte. Když volám, začne běhat. Zastavte ho. Zastavte se. Co udělíte si kousek sem? Klazi. Když volám kousek zpátky. Tak. Nesedí u rohy. Sedí! Vodítko bude prověšený. O, nebude, bohužel. Skortu pána. Takže vykročte! Nozi! Nebude prověšený, to už jde teďka, takže to je nouž. Dostavte se! Pust! Pust! Drio! Zastavte se! Dobře. Jděte zpátky. Jděte zpátky. Pomalu. Dobře. Zastavte se. Sedni!